Záruba a Petr Vichnar. Mistrovství světa v ledním hokeji je vždycky zárukou skvělé zábavy. Máme tu napínavý duel, turnaj každého s každým. Teď se podíváme na utkání mezi Českou republikou a Švýcarskem. Rozhodování vyhrává švýcarský tým. Červenka. Skvělá rána. Celá po právu dostává naši pozornost Marek Židlický. Kotalí se zmocňuje puku. 2-1. Cílí z ostrého úhlu. Střela zastavená před brankou. Vystřelil z voleje. Tým České republiky jede s pukem. Tým Švýcarska má kotouč. Tyčku. Hra se přerušuje, protože kotouč vypadl ze hřiště. Připravují se na vazování. Vazování vyhrává švýcarský tým. Kolář přebírá volný kotouč. Tvrdý konec. Obrana blokuje střel před brankou. Střelil dělovku. Češi teď získali puk. A drží moc dlouho. Sudí dává signál pro vhazování. A potom zůstává na hole. Výborný. Tým Švýcarska si drží puk přes střed. 1-1. Tvrdě střílí. Neohroženě zastavil tu střelu. Střílí puk na bránu. A drží puk moc dlouho, bude se vhazovat. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Jeden na jednoho. Cílí ze všech sil. Obránce zastavil střelu. Tvrdě napálil puk. Birner. Ve středu. Střílí na bránu. Tým Švýcarska se zmocnil puku. Střílí puk na bránu. Trefil přesně a máme tu první gól dnešního zápasu. To byla tak rychle vypálená rána, že gólman měl velmi málo času na nějakou reakci. Pěkný gól. Prvního gólu dnešního večera. Vždycky je důležité dostat se do tlaku brzy po začátku hry. Na konci první třetiny se jim to povedlo. Zdal se puku. 1-1. Netropěl náraz. V záběru kamery Aleš Kotalí, který se dnes stále nedostal k tomu, aby vypálil na branku. Rychlá střela na bránu. Tým Švýcarska se dostal k puku.
Rychlá střela. Brankář podržel puk. Akce opět začíná. Hazování vyhrává švýcarský tým. Švýcarska si bere kotouč. Byl naražený na mantinel. Šance. Cílí puk z místa před brankou. Jeden na jedno. Pálí. Rozhodčí bude vylučovat. Opět cílí. Je vyloučen. Za hru vysokou holí. Jasná vysoká hůl, kterou rozhodčí musel odpískat. Švýcarska má před sebou svou první přesilovou hru. Mají ve svých řadách pár dobrých střelců, stačí udržovat jednoduchou taktiku. Mířit na branku ve chvíli, kde mají v útočném pásmu hodně. Bude se vhazovat. Vhazování vyhrává švýcarský tým. Tým Švýcarska získává puk. A máme tu offside. Hráči se sjíždějí na vhazování. Vystihl přihrávku. Přes střed. Byl naražený na mantinel. Ve středu. Vystřelil z voleje. Birner. Dva na jednoho. Dělovka. Češi mají puk. Přes střed. Jeden na jednoho. Rána. Pálí. Tuhle střelu musel chytit, aby neprohrávali o dva góly krátce po začátku druhé třetiny. Tým Švýcarska má za sebou svou první přesilovku, ale bohužel se jí nepodařilo patřičně využít. Tvrdý konec. Tým Švýcarska má puk pod kontrolou. Přihrávka zachycena. Dostávají se do postavení mimo hru. České republiky dnes hravě proráží obranou. Používají rychlé a přesné přihrávky a hledají mezeru v defenzivě soupeře. A to je rozdíl mezi jejich a soupeřovou ofenzívou. Vhazování vyhrává švýcarský tým. Tým Švýcarska s pukem. Vystřelil z voleje. Jeden na jednoho. Tvrdě střílí z přihrávky. Další pokus. A kotouč má Česká republika. Rychle pálí. Celá poprávu dostává naší pozornost Marek Židlický. Celá poprávu dostává naší pozornost Marek... A je to gól! Uprostřed druhé třetiny vedou o dva góly. Puk letěl tak rychle, že ho skoro nebylo vidět. Takovou střelu bych nerad chytal. Jsem zvědav, jestli teď nepoleví. Dvoubrankové vedení by mělo posílit sebevědomí, ale ne způsobit lehkomyslnost. Je za brankou. Cílí puk na bránu. Krejčí. Cílí puk na bránu. Puku se zmocňuje Švýcarsko. Češi teď získali puk. Dva na jednoho. Předvádí tvrdou střelu. Sobotka. V rohu. Znovu rána od... Tady
Tady je David Výborný, kterému se doposud nepodařilo trefit bránu. Cílí! A puk má Česká republika v rohu. A další střela. Voráček. Nasadil svižnou ránu. Vystřelil puk. Zachytává celu. Tým České republiky má kotouč. Cílí puk na bránu. Za brankou. Posílá puk rychle dál. Puk pod kontrolou českých hráčů. Červenka zaminil offside. Rozhodčí je připraven hodit puk. Hazování pro Červenka. Střílí! Jeden na jedno. Rychlá střela. Neprošlo to. Zblokovaná střela. Druhá třetina je za námi. Stav je v tuto chvíli 2-0 a následuje přestávka. A máme tu hazování. Hazování vyhrává švýcarský tým. Celá po právu dostává naši pozornost Marek Židlický. Rozhodčí ponechává výhodu. Kotalí dostává trest za podražení. Dobře se podívejte na záznam. Možná to nebylo úmyslné, ale určitě se jednalo o podražení. Má před sebou další přesilovku, tu první promrhali, tak jsem zvědavý, jestli to teď dopadne lépe. Dostáváte? Jeden na jednoho. Dvě minuty za podražení. Cílí! Tým České republiky si drží puk. Tady je David Výborný, který má v dnešním utkání zatím jednu střelu na branku. Králí! Zprava! Zblokovaná střela! Dobrý zásah do přihrávky. Sobotka! Ve středu. Vystřelil z voleje. Obrana blokuje střelu před brankou. Puk získal. Vystřelil z voleje. Tým Švýcarska jede s pukem. Jeden na jednoho. Tým Švýcarska má teď za sebou dvě neúspěšné přesilovky. Získává Židlický. Předvádí backhand. Jeden na jednoho. Cílí na bránu. Židlický. Přes střed. Dva na jednoho. Rychle střílí. Volman drží kotouč. Tenhle brankář to s pukem opravdu umí. Jasně, Roberte, a to hodně pomáhá jeho obráncům. Když někdo nahodí puk na branku, je to skoro jako mít na ledě třetího obránce. Pálí! Tým Švýcarska se dostal k puku. Pálí! Erat! Obral soupeře o puk. Pálí z voleje a dává gol. Do konce zápasu zbývá něco kolem 10 minut a o vítězi je prakticky rozhodnuto. Někteří hráči někdy dlouho míří a hrají si s pukem, ale tenhle se prostě pořádně opře do hokejky a vypálí jako zděla. Už
Švýcarska se zmocnil puku. Dva na jednoho. Tvrdě střílí z přihrávky. Červenka. Švýcarska si bere kotouč. Vystřelil z bodu pro vhazování. Češi se zmocňují puku. Rychlá střela a dává gól. Krásně před koncem zápasu ukazují, že si dnes výhru skutečně zaslouží. Když jede na bránu, dokáže se trefit přesně kam chce. A to všechno díky té skvěle zvládnuté střele zápěstím. Výborný, získal puk. Horní tyč. Tady vidíme začínajícího mladíka, který se v hokeji vyzná překvapivě dobře, nemyslíš, Petře? Každopádně ukázal, že má talent a navíc má cit pro hru. Hazování vyhrává švýcarský tým. Voráček nahodil puk do útočného pásma. Skóruje a stav je 4-1. Dokáže si kontrolovat kotouč tak dlouho, že prostě jen čeká, než se brankář pohne a pak rychle vypálí. Červenka sbírá puk. A dává gól. Krátce před koncem zápasu ukazují, že si dnes výhru skutečně zaslouží. Povedne po takové přihrávce je gól prakticky zaručená věc. Přerušil souhru soupeře. Krejčí vyhazuje puk ven. Aleš. Přihrávka se mu nepovedla. Je volný. Vypálil puk z místa před brankou. Jeden na jednoho. Střílí puk na bránu. Kolář získává puk pod kontrolu. Přerušuje kombinaci soupeře. Bude vyloučen za podražení. Dobře se podívejte na záznam. Možná to nebylo úmyslné, ale určitě se jednalo o podražení. České republiky se zmocňuje kotouče. On byl nahodil puk. Pokažená kombinace. Střílí. Tým České republiky sebral puk. Z Prahy vás tímhle zápasem provázeli Robert Záruba a Petr Vichnar. Loučíme se s vámi a těšíme se na příště.